Kteří mě znáte, víte, že než jsem začala podnikat v roce 2010, jsem pracovala jako novinářka. Co možná nevíte je, že na konci dubna 2010 jsem přišla o práci. Byla jsem propuštěna. Proto rozumím velmi dobře situaci, kdy buď někdo musí propouštět své lidi, a nebo jak se cítí člověk, který musí být propouštěn a v důsledku propouštění může přijít o mnoho. A proto si myslím, že v současné době, kdy mnoho společností čelí situaci, kdy musí uvolnit své lidi, bychom se měli velmi otevřeně bavit o propouštění. Z propouštění bychom neměli dělat tabu. Ani jako lidé, ale ani jako firmy. Jako lidé bychom neměli tajit fakt, že jsme propouštění, protože nemusí být v důsledku vlastního selhání. A kdyby to bylo v důsledku našeho selhání, tak důležité je ukázat, jakým způsobem jsme brali odpovědnost za to, co se možná stalo a co jsme se naučili z chyby, kterou jsme možná udělali. Velmi často ale jsme propouštění, protože se projekt zavře, protože společnost potřebuje zeštihlovat, čili z důvodu, které se netýkají našich kompetencí. A proto to není vaše selhání. Takže proč byste měli o tom mlčet. Buďte úplně otevření a pište o tom, mluvte, že jste volní na trhu práce a že hledáte nové uplatnění. Když se ale bavíme o firmách, proč by také firmy neměly udělat z propouštění tabu? Spousta firm se právě brání, protože má pocit, že v okamžiku, kdy propouští, tak je to selhání vedení, z pohledu řízení ekonomické struktury a společnosti. To také v žádném případě to není. Prostě společnosti jsou systémy, které dýchají. Někdy expandují a potřebují nabrat a někdy jsou v kontrakci a potřebují prostě zeštíhlovat. To je život každého živoucího systému a firmy nejsou v tom nijak zvlášť. Takže právě v okamžiku kontrakce nejde o to, že propouštíte, ale důležité je, jak lidé propouštíte. A pokud to děláte veřejně, otevřeně, důkladně a důstojně s podporou vašich odcházejících lidí a s podporou lidí, kteří zůstávají, aby nebyli přetíženi, aby nevyhořeli, tak v tom okamžiku byste se neměli za co stydět. Proto si myslím, že bychom neměli udělat z propouštění tabu, ba naopak bychom měli o tom mluvit co nejvíce otevřené, aby lidé, kteří musí odejít, našli s naší uplatňování na trhu práce. Tak jak budete o tom mluvit o propouštění příště vy? To je moje pozvánka pro vás na sebereflexi a na reflexi z pohledu vaší firmní komunikace. Držím palce a příště na viděnou.